tím jdu šedé, na červené. Vezmu si ledovou. Tuhle si to ještě nechám. Jo. Tohle si dám místo toho nosu. Tak. Čepička na baseball. Počkejte. Co to vlastně dává? 20 regenerací. Dekence. Prodat. 47 tu mám. Jak s tím vypadám? Hnusně. Ty vole. To je jak Crusader, hej. Mám jít dolů, ne? Jo, to mám odezat ten úkol. News of Satan's and even stranger Proč beasts. jsem ho tam zabíjel? O, jsem se... Co to je za bůk? Ue, ne, troll, ne! Fuj, nemám tě rád, trole! Umři! Jak vidíte, no, tak toto je už fakt moc na mě. Já do něho dám ten damage skill. Ať si trošku užije. No konečně, umři! No konečně! Co? Jen vás jenom posilňoval, co? Hm? Na mě ale už nedáte. Mrdíš. Ty ještě žiješ? Smrdíš. 109 zlata, jo, tak to je už fakt moc. Trošku, wow, 1000. Ne, tam dolů nemáme. Jdeme. Já se do elikuju. Si to tady dám, tak já se na tom dá pivo. Tady s baseballovou pálkou. A nadhazuju. A home run. Tyrsné. Moc se vám tady nepovedlo to skolovat, ale nevadí. Prachy. Yeah. Já mám peněz jak vyšito, hej. Se blížíme ke Spartě. Se blížíme ke Spartě. Já jsem to zase zkontroluju, ano, zatučíme. Tak. Moment. Už mi trošku něco berou. Ale nejsou tak jak já. Ale tady je na každém místě. Aha, tak to je drsné. Já si dám Elika. Ale nebudu jí mal. Jo. Ne. Ty vogo! Co to je? To je nějaký sraz. Ptáků. Ne. Nemám. Tě. A ty? Ty jsi co? Brana bestie. Jo, jeskyně, tam nepůjdu. To je strašně velká. A už si blížíme do Sparty, takže jdeme. Když se nahoru vlezo, mám baseballovou. Mám na baseball. To jsou fakt na každém rohu čestky. Takže používám čestku. Umřu. No. Tak. Vězený pukler. Co to máme? Já tady mám štít. Počkej. 8.
22. Jo. Ne. Jo. Jdu. The Spartan army. Jo. I said if you go down this road, you can... Tadam. Takhle jsem to Spartská cesta, že? Jenom teďka dojdem ke Spartě. Člověku! Tohle to prase už je tady nějaké větší. To mi dává damage! Mám tě rád. Ty vole, co to bylo? Ty vole, já jsem se tak lek. To jsou za prasata, to jsou prasata, hej. To nedám. Zde. Tak. Mám další level. Už jsem se lek. Ne! Utíkám! Dal jsem si egg. To mi asi nepomůže. Už nemám. No tak to bude dobré. Jo! Level up! A já už jsem ve Spartě. To by bylo pro dnešní pár asi všechno, jenom se tady... Hej, obře! Co čumíš? Obře, umři! No! Takže já si to seberu. Tu máme. Oh! Ty drusile! To si potom obleču. Jo. Tak. Takže jsme ve Spartě. To by bylo asi pro dnešní pár všechno. A já se zatím s váma loučím.